Nazdar bajkujáci, já vás zdravím tady z toho videa a momentálně tak se nalézám kousek od Vysokého nad Jizerou a to přímo u restaurace Mexiko. Já jsem se dnes vypravil na další výpravu, protože včera, jak jste možná mohli postřehnout na YouTube kanále nebo na Facebooku, tak jsem zavítal do nedalekou rozhlednu Járy Cimrmana, která má být nejnižší na světě. Je to samozřejmě bráno recesí, protože na kopci tak leží rozhledna v důlku a to jste se každopádně mohli dočíst i vidět prostě ve videu. No ale dnes tak jsem propátral ještě mapy a našel jsem v okolí to, že můžu navázat vlastně na, řekněme, tu tradici pana Cimrmana a zrovna asi, nebo takhle, přibližně asi 20 km od města Semily, tak se nalézá rozhledna Maják Járy Cimrmana. Je to další velmi pěkné místo, kam se můžete turisticky na bajku, možná třeba i pěšky, ale já samozřejmě preferuji na kole, protože jsou to cyklostránky, takže prostě kolo. No a můžete se tam vydat na krásný výlet, na krásný výhled a vůbec tohle místo uvidět, si myslím, tak je docela pěkný a milý zážitek. Upřímně se přiznám, že jsem tam možná ještě v životě ani nebyl a tak na tuhle rozhlednu se jdu podívat poprvé v životě. Já tady to video začínám zde právě u restaurace Mexiko a tady odsaď bych vám doporučil i vlastně takový jakoby startovní bod, protože je tady velké parkoviště. Když se tady zastavíte a mají otevřeno, můžete si zde dát i něco jako k občerstvení, nějaké pití, jídlo a hlavně je tady krásný výhled dolů. Vlastně, když byste jeli tady za restaurací, tak dojedete do Jablonečka, Jablonec nad Jizerou, pak můžete do Rokytnice, do bike parku, do Harachova, na pump track a tak dál. A já tady z toho místa bych rád začal tuhle výpravu, protože myslím si, že je to příhodný plácek. A každopádně, nevím, co říct si dál, takže pojďme vlastně začít tuhle tu cestu a podívejme se, kudy vyrazit, jak pokračovat a vlastně dojeďme až na rozhlednu a podívejme se, jak to vypadá až na rozhledně. Takže pojďme na to, let's go. Takže tady po pravé straně tak je Mexiko. Je to takový pěkný turistický bod, když se po výletě chcete stavit na pivo, nějakého třeba utopence, hermelína a tak dál. No a hnedka vedle Mexika tak se nalézá křižovatka, na které vy se dáte rovně. Krajina oblast Jizerské hory. A já se ještě tady vrátím. Takže tady je nějaký směrovač. A tak, jak to vidíte, je tady přesně Kořenov, 8 km a to je přesně místo, kam my potřebujeme dojet. Takže můžeme to zít tady doleva. A můžeme jet i vlastně tady turistickou krásně. Asi tady. Ale já se radši ještě vrátím jednou. Abych to zbytečně nepomotal, ale já si myslím, že jo. Tady to ukazuje, hele, Paseky nad Jizerou, planýrka, 4 kiláky. Mýto, Tomáškův kříž, Hvězda, Bílé skále, Kořenov. Tady to ukazuje pozelené, tady vidím modrou, ale já věřím tomu, že ten směr nemůže být jako jiný, protože ten směr je tam prostě stejný jako, takže tak. No, takže se vydáme tudy a uvidíme. Tady to tedy vypadá do kopce a že to nebude
Žádná slast, ale... Když člověk něco chce, tak si za tím holt musí prostě jít. Po naprosté chvilce, když jsem tady dupal, já nevím, půl kilometru, tak dojdete na první velmi pěkné místo, kterou je takováhle kaplička. Je tady velmi hezká houpačka, takže když byste náhodou vyrazili prostě s rodinou, tak děcka si tady můžou taky na chvilku vyblbnout. Je tady i moc hezký výhled vlastně na hory, jízerky a vůbec si tady to prostředí tak jako vypadá pěkně, takový útulný, sympatický. No, nebudu tady odsaď dělat zbytečně nějaké další záběry a plýtvat baterii. Jen se vám to chtěl ukázat, protože podle mého taková zastávka docela stojí jako za to. Tady Ježíš Maria, Josef, Jáchym, Anna, Bud též má poslední slova. Zajímavý, nechápu toho, ale to nevadí. No ale každopádně tady vypadá zajímavě, takže když byste tu jeli, určitě se i tady zastavte. Je tady hlavička, můžete tady zaodpočívat, zarelaxovat, na svačice a tak. No a pokračujeme dál. Ale jo, ono by to šlo. Chvilku potrénovat a je to tam. Možná to bude znít trošku zvláštně, ale já to říkám v posledních videích celkem často. Však některé značení turistických značek jsou opravdu přehnané. Hnedka dole na té křižovatce. Tam je směrovač doleva. Po modrý, po zelený. A je tam vlastně jako nejbližší od té křižovatky vidět pouze modrá. Zelená tam není vůbec vidět vůbec. Možná jste postřehli, že jsem se raději pak ještě zeptal paní, nebo nevím, jestli to je na videu, a ptal jsem se tam ještě pro jistotu radši paní. Ale hlavně, že od té křižovatky je jedna značka na lampě, o 5 metrů dál na stromu a o 5 metrů dál zase na lampě a zase modrá. A všechny tři modrý, to je prostě neuvěřitelný. No a tady takhle krásnou cestou, jak vidíte, hele, je to takový kamínkový, pískový. Jede to dobře, jestli máte trošku vytrvalost, tak to dáte i za svý, bez nějakého elektrokola. Po nějaké době je to opravdu kousek od té kapličky, dorazíte dalšímu směrovači, je tady Tomášův kříž, modrá doprava, tam je to Paseky, Dolní Jablonec, Hvězda, Vysoké náměstí. No a vidíte, tady už prostě zelená není ani značená, takže nevím, jsem někde špatně odbočil, nevím. Ale já to vezmu asi směr Hvězda a to je 5 kiláků, když tak se vrátím, není to tak daleko. Já jsem si totiž všimnul, že tady je dokonce takový nějaký malej pěkný sest. Takže si tady tak jako trošku poblbnem. Je. Ano, teda upřímně, když jedete na tu památku, tak cesta tam je většinou hodně těžká. A většinou bývá dost do kopce, takže se jezdík až zpětně. Ale dneska máme štěstí, protože se s nás potkal zrovna nyní. No ale tady jsem potřehl dokonce u cesty směrovačku, nebo ukazatel,
že Kořenov je rovně 8 kiláků, takže jedeme správně. Dobrý den. Tak, po delší době, možná po pár kilometrech, dorazíte do Rejdic, což, jestli vím správně, tak tady se určitě v zimě lyžuje, to samé v Kořenově, to je velmi známá oblast pro zimní sporty. A já tady valím, teďka už, jak říkám, no nějaký kilometr, po silnici a cesta furt takhle vede do mírného kopce. Tady můžete již postřehnout mikroregion Tanvaldsko. Ještě jsem si stačil všimnout, že na sloupu je směrovač po zelené směrem k vysokému, takže to vypadá prostě, že rozhodně jedeme správně, ale teda ta zelená po té cestě jako tam není vůbec znát, není nikde vůbec značená. Postřeh jsem opravdu jenom modrou, žlutou a možná taky doporučím, pokud tudy pojedete, tak je radši furt po silnici až do toho Kořenova. Tam si možná potom ty přírody užijete jako dostatek. A tak no, no takže já tak jedu. Po cestě se směju. A je to happy. Ty vole, teď mi vlítla, vole, nějaká moucha do prdele, do helmy. To nechceš. Ty vole, aby ti štípal do palice včela, ty vogo. Oh, to nechceš. Nebezpečná věcička. Tyhle ty děrovaný přilby. To nejen, že potom příroda je kolem vás, ale máte ji i v hlavě. No, nebudu plýtat dál baterku. Tady to vypadá na furt stejnou cestu, prostě po silnici. Až do Kořenova, takže zapnu až na místě. Zatím bajkojáci, let's go. Já mám opět zase kus cesty za sebou. Před chvilkou jsem dokonce potkal nějakou školu z Prahy. Tak jsem jim udělal takovou krátkou soutěž o tady zdejších horách. O samolepku. Viděli jste toho dobytka? Tohle to není normální. No ale co jsem chtěl vám ukázat, když tady jedu takhle po té cestě, tak jsem tady narazil na tenhle ten nádherný parádní výhled. A tak se mnou pojďte podívat, vlastně co po cestě do Kořenova můžete vidět, protože to není jenom stálé dupání do kopce nahoru, ale je to i spousta zajímavého k vidění.
Tak, jak můžete vidět, tak kousek od vlastně toho krásného výhledu, který jste mohli vidět v předešlých záběrech, tak dorazíte do Kořenova Příchovice. Zde by již pro mě mělo být přesně to místo, které hledám, což je maják, rozhledna maják Járy Cimrmana. Tady v těch prostorech, nebo tady v tom místě, tak pokud byste se vydali, vlastně tady má, kde pak to je, tady je taková hospoda, a u té hospody, když se vydáte doprava, tak tak půjdete turistickou alejí, která vás dovede až k rozhledně Štěpánka. Na této rozhledně už jsem se taky byl podívat, bylo to v zimě a byl jsem tady dokonce i se svým kolem a dokonce jsme tady odsud posílali, nebo jsem tady odsud posílal s dětma i pozdrav Evě Samkový, protože zrovna v tu dobu se stala mistryní světa ve své disciplíně. No a tady vlastně tudy, když byste jeli nahoru, tak dorazíte na rozhlednu. Je to tam moc hezký, můžu taky jenom doporučit, ale každopádně shlédněte na YouTube, protože tam najdete rozhodně video a najdete tam i někde asi článek v magazínu a nebo přímo v kategorii kam vyrazit. Takže, milí bajkováci, já jsem dorazil do Kořenova a pro vás určitě důležitý bod, kterého se držet, tak je tady chata pod Štěpánkou. Je to restaurace i s ubytováním, takže pokud třeba nemáte ani naplánované ubytování, třeba při výletu, můžete využít. Vypadá to tady velmi sympaticky, majitelé jsou velmi milí, dokonce jsem s nimi vymyslel i reklamičku, takže mám z toho velkou radost. A vlastně, jakmile pojedete okolo této chaty, tak tady se stavit na pivko a pak přímo naproti chatě, tadyhle takhle přes křižovatku, tak pojedete rovně a hnedka doleva. Pak už pojedete vlastně po hlavní silnici, která vás dovede přímo k muzeu Járy Cimrmana a potom i k majáku. Mělo by to teda asi tak být, to vypadá, protože nejdřív je značené muzeum, pak to vypadá na maják. Já tady hodím kamerku takhle z dobřáku a rozhodně budeme pokračovat cestou dál a jedem konečně na naše místo. Díky moc, mějte se, ať se daří! Tak, pozdravíme restauračku. Tady to vezmeme přes křižovatku. Tady doleva. Muzeum maják Járy Cimrmana a můžeme valit. Tady si takhle hledíme s tím Terence. Tady jsem to přejel. Takže si musím trošku vrátit. Smrková chaloupka, to je nádhera. Tady je hele odbočka doprava. Tady už asi je pomalu minigolf. Hezky, tady je i nějaký minigolfíček, což je super. Retardéry přeskočujeme. Příchozká hospůdka, zahrát kulečních šipky fotbálek. A tady to vidím stále doprava. Tak, vypadá to, že jsme dojeli asi k místu. Parkoviště u majáku. Ano, výborně. A dorazíte tady na parking. A tamhle už vidím rozhlednu. Vypadá teda parádně.
Tady ten areál, jak můžete vidět, tak je to u Čápa. A je tady několik, teda, jak vidíte, věcí k vidění. Půjčovna Ski Service, kiosek Severní pol, lyžařská školka, pastviny nad Čápem, penzion, restaurace, maják Járy Cimrmana, bistro pod majákem, kaplička svatého Godharda a tak dál a tak dál. Takže je tady toho k vidění každopádně hodně, ne jenom ta naše rozhledna. Takže bajkujáci, já jsem dorazil na místo. Tamhle po mé levé straně, tak už jste v záběrech možná mohli zahlednout rozhlednu, která má tady název Maják Járy Cimrmana. Tady za mnou je taková krásná informační cedule a já si myslím, že když sem dorazíte a neznáte to tady, tak vás rozhodně tohle info potěší, protože tady vidíte úplně všechno, co zde najdete a vlastně můžete si vybrat vlastně, jakou zábavu si pro sebe uspořádáte, kam se vydáte a tak dál. No a v těchto záběrech, tak já už to nebudu asi dále zdržovat zbytečně, protože já jsem taky docela nadšený a napnutý na to, jak bude na rozhledně výhled a jak vlastně rozhledna vypadá zblízka. A jak můžete vidět, tak vlastně tamhle už před námi se naskýtá, takže já bych to, dámy a pánové, nezdržoval a pojďme na to. Jdeme na rozhlednu. Takže od té informační cedule můžete i krásně tady takhle jet po cestě. Hele, mega mě láká úplně tady věci na ten nájezd pro lyže. A taková jako startovní rampa v bike parku, ale nebudu to riskovat zbytečně. Tak. Dobrý den. Dobré. Tak a tady má krásně přijíždíte areál. Ale jak můžete vidět, tady jsou i krásně vybavený, jo, takovýhlema nádhernýma bicyklama plnýma piva, což je úplně libový. Ale nás zajímá tady ta cesta doprava. Jak můžete vidět, tak tadyhle vlastně už dokonce na domku, tak je takovej obrovitánský čáp, který každopádně informuje o tom, nebo si můžete být jistí, že jste zde správně. A já jedu najít paní recepční, které si mám zahlásit a zainformovat i o tom, že jsem dorazil na rozhlednu. Tak, já jsem všechno vyzvěděl, pokecal s hostama, se servírkama a momentálně jsem dostal info teda, že se vydat tudy má nahoru a že tudy krásně zrovna k rozhledně. Krásně zasví, nový gumy držej, jak přibitý. Takže je to all right. Takže mega paráda. Koukám, že tady to je obrovský areál a že tady máme i nějakou malou zoologickou, to vypadá. Louky, pastviny. A tady je naše turistická rozhledna. Paráda, jak bejk. Takže bajkojáci, já jsem dorazil na rozhlednu, jak jste mohli vidět v posledních záběrech. Tady za mnou tak je takový venkovní přístřešek, kde si můžete odpočinout, sednout. Tady přímo za mnou tak je schup, nebo vstup vlastně do takové jakoby recepce nebo takového malého informačního centra, kde si můžete zakoupit reklamní merch, můžete si tam vlastně vyzjistit veškeré informace. Jsou tam potom i dveře, kudyma se vlastně vchází do muzea, které je spojeno a potom přímo nahoru na rozhlednu 105 schodů. Já se hrozně moc těším, protože ještě jsem tohle místo neviděl
A jak už jsem říkal při příjezdu, tak tady ten prostor a vlastně tenhle ten areál, tak není jenom samotná rozhledna, ale je tady velmi hezká restaurace, kde si můžete dát cokoliv dobrýho, pivo, jídlo. Tady jsem potřeboval, že tady je nějaká asi malá zoo, nebo nějaké pastviny spojené s těmi domácími zvířátky, což je něco prostě lákadlo pro milovníky zvířata, děcka a tak dál. A vůbec tady ten areál v tomhle počasí vypadá naprosto perfektně, relaxačně, odpočinkově. Je to naprosto úžasný. Takže já už nebudu dále zdržovat. Cesta vlastně na rozhlednu tak se mi podařila. Nyní se se mnou pojďte podívat, jak vypadá rozhledna tady takhle z okolí. A potom zajdeme přímo tam a podíváme se na cestu nahoru i na rozhled z této rozhledny. Takže pojďme na to. Let's go. Naši výpravu tady odsud, když vlastně poslední naše záběry tak byly z toho altánku. Já jsem se tady podíval kolem, abyste vy viděli vlastně záběry, jak tady vypadá, protože ten areál stojí prostě každopádně k vidění, ať je to třeba i na pěší výlet, ale hlavně teda v našem případě ta cykloturistika. No a nyní se vydejme tady nahoru, na rozhlednu, která má 105 schodů a není to teda jako nic jednoduchého tam asi vydupat, tak já kamerku umístím tady do držáku, do hrudního pásu a tak, a myslím si, že by to mohlo být úplně ideální. Tak milá paní, tak já se pouštím do výpravy, jo? OK, no jasně, určitě. Proto jsem tady. Tak jo, díky. Tak, vlastně tady, když vstoupíte tedy dveřmi. Tak vlastně tady můžete vidět takové představení různých věcí spojených právě s Járou Cimrmanem. Tady dokonce jeho fajnový bicykly, což je úplná nádhera. A dokonce, jak jsem se dozvěděl, tak vlastně tuhle tu instalaci tady v těchto prostorách a v této místnosti tak dělal a vytvářel otec Vojty Kotka, herce, kterého určitě znáte, kterého 100% znáte z televize a nebo z nějakého divadla. A tak vlastně tato výstava tak není jenom sama o sobě velmi unikátní, samozřejmě zajímavá, je to takové pěkné historické místo, ale je to spojené i se slavnými osobnostmi. Bohužel tatínek Vojty Kotka už není mezi námi, tak tímto samozřejmě i přeji velmi upřímnou soustrast.
ale každopádně, jak můžete vidět, tak za svůj život dokázal spousty krásných věcí a vymyslel mnoho zajímavého, co dělá radost i do dnešní doby. Když si prohlídnete tady tu výstavu a tuhle tu instalaci, tak tady v takovém kruhovém sloupu v prostředku jsou vlastně tajné dveře. No a tudy má se takhle krásně dostaneme na rozhlednu, kudy mám můžete vlastně takhle vystoupat po těch 105 schodech, které tvoří vlastně výstupní část této rozhledny. Určitě dbejte těchto pokynů, po schodech jděte opatrně, protože zdraví máme jenom jedno. Tak a nyní už můžeme pokračovat vlastně dále. A tady, jak můžete vidět, tak po cestě tak můžete vidět i tady nějaké historické a dobové fotografie z místních míst, z místních obce. A tak vlastně celá tato, nebo celý tento nádherný výstup k vrcholu této rozhledny tak je i lemován vlastně obrazy toho, co jste zde mohli vidět kdysi, jak to zde vypadalo a tak dál. Já jsem zde sportovec, ale teďka ujete jich nějakých necelých asi 25 kilometrech, tak stoupat nahoru, docela se člověk projde. Tak já tady na chvilku odpočinu a můžeme se spolu podívat, co je zde vidět. Z takového mezipatra, dalo by se říci. No, a když se nezastavíte tam, kde jsem se zastavil já, ale vyjdete ještě o kousínek výš, tak jste vlastně teprve vlastně na vrcholu rozhledny. A tady už můžete vidět nádherně stvárněné vlastně veškeré hory, kopce a to, co vlastně vidíte v tomto výhledu. A takže každopádně, když byste něco, cokoliv hledali a chtěli vidět, jakýkoliv kopec, který tady z toho výhledu je vidět, tak všechno vlastně tady pěkně detailně popsáno, znázorněno a tak vlastně vidíte a víte téměř úplně, no ne téměř, ale vidíte úplně všechno. Tady za mnou, tak jak můžete vidět, tak tady jsou i další obrazy, které vlastně teda lemují celou cestu tohoto výstupu a musím se přiznat, že vidím to poprvé na takové jako příjemné uzavřené rozhledně a stoupání a je to velmi sympatický. Moc dobře to doplňuje, tu atmosféru a tvoří ty další krásnou kulisu, která k tomu rozhodně jako patří a myslím si, že to je opravdu moc hezký. Chválím, je to úplná paráda. No a teďka, abych furt jenom nekecal, tak
pojďme se spolu podívat tady v dalších záběrech na to, vlastně, jaké rozhledy a jaký výhled nám nabízí. Poslední záběry, které byly tady z té strany, tak je to směrem na Kozákov. A je to vlastně strana, která je, dalo by si říci, na výhled asi položená nejvýše a vlastně ten rozhled je asi největší a nejširší, protože tady přímo, tady pod touto stranou, tak se vlastně otevírá takové údolí, hory v pozadí a vlastně je to nejdelší výhled tady vlastně z té rozhledny, který je asi vidět. Možná by bylo ještě více vidět úplně ze zhora, kde je nějaká anténa, ale tam samozřejmě vůbec nepolezem, nebudeme ani vymýšlet takové hlouposti. A to samozřejmě i pro vás, držte se krásně jen tam, kde je to vyhrazeno pro turistu a nevymýšlejte zbytečné hlouposti, protože buďte na své opatrní. No a teďka z této rozhledny, tak bohužel, nebo možná spíš bohu dík, ne, bych řekl, tak tato výprava nekončí, protože tento areál je opravdu rozlehlý. A tady hnedka dole pod tou rozhlednou, tak si nalézá lesopark. Bylo mi doslova doporučeno panem majitelem Vlastivilem, abych se určitě do tohoto lesoparku zašel podívat, protože je to nádherné odpočinkové místo pro děcka, pro dospělé, pro výletníky, pro každého, který chce opravdu pěkně zarelaxovat. Takže pan Vlastimil mi doporučil, já pana Vlastimila poslechnu a samozřejmě si běhnu tady teďka dolů z této rozhledny a zajdu se tam podívat, protože si myslím, že kdo takovouhle dobrou radu nevyslyší, tak asi neslyší. Takže pojďme na to. No a tedy, tak já jsem sešel ze zhora, z rozhledny, kde to teda bylo parádní. A teď se vydám tedy, jak jsem už nastínil, tady dole tou cestou a dostal jsem tady doporučení od pana Vlastimila podívat se do lesoparku. Mělo by to být nějaké krásné relaxové místo, což přímo lidé naprosto vyhledávají, samozřejmě proto chodí do přírody a tak podobně. A jediné, co musím říct, je, vy uvidíte záběry z bicyklu. Vy uvidíte záběry z toho, jak já tam projíždím pomalu na kole, ale pokud se na kole dorazíte, tak rozhodně tohle doma neskoušejte, protože jinak s kolem není doporučeno tam jezdit, když ho tlačíte, možná ano, z kočárky a podobně, anebo nejlépe možná kolo nechat tady v tu chvilku, ale díky tomu, že jsem přijel na kole a díky tomu, že teda reportáž, tak jsem dostal povolení, že se tam můžu projet na kole, aby to bylo tak nějak vidět z toho sedla, když to jsou cyklostránky. Takže pojďme na to. 7.56. Mějte se, hezký den. Naschle. Čau, čau. Můžete vidět tudy do lesoparku, tady přijdete k takové bráně, otvírá se směrem dovnitř, je na takovou gumu, takže se sama vrací, ale stejně radši zavřít pomaličku. No a jak jsem říkal, neskoušet na kole, protože tu může jenom Martin s magazínem a tak. A tady, jak asi budeme, uvidíte, hele, ovce,
taky s malými jehňátky nebo ovečkami, já nevím, jak se to říká přesně. Tamhle nějaký pracující člověk. Dobrý den, pracující muži. Jistě, jistě. Jistě, já teda se omluvím, já pivo pít nebudu, bohužel, jak jsem na kole, tak ne, jak jsem na kole, tak pivo nepiju, protože no, to pak nedělá dobrotu, ale jedu se podívat dál. Dovolil jsem si paní, jestli nevadí, že vezmu sebou kolo, ale ve videu teda bude zmíněný, že na kolech potom asi jako to není úplně doporučený, který má projíždět nebo tak. Nevadí to? Dobře, no tak fajn. Dobře. No jasně ne, tak jen taková, že turistická projížka. Dobře, no tak nic, tak já jsem se tam u toho úplně rozplynul teda. Tak fajn, tak díky moc. Jo, taky mějte se, krásný den. No, a tohle jste mohli tady zrovna vidět pana majitele Vlastimila. No a tady je takový krásný lesopark, kde je vybavený, koukejte, tady jsou krásný historický věci na orání půdy. No, tyhle, to. Paráda prostě, to je jen úplně jasné, jak dokážou takhle lidé být milí a to a vymýšlet takovéhle parádní zajímavosti, které jsou teda pro lidi naprosto skvělý. Tak, tady taky opatrně branka, se tady připadáme na safari trošku. Paráda. No a tak, jak jste slyšeli, tak dokonce i pan majitel teda říká, dobře, nevadí to, že ty kola se zde dají jako prohnat tak jednoduše. Samozřejmě je turistická projížka, ale když už tady člověk asi na tom kole je, tak je to úplně v pořádku. Cesta tady je taková šotolinka, kamínky, písek, tak se tady jede celkem příjemně. Prostě taková projížka hezkou horskou turistickou cestou. Dobrý den, já se jak je pro to, jo, prosmíknu, díky. Tady je trošku větší kopec. Tak to takhle povytlačíme nahoru. A tady se můžeme i podívat trošku z jiné perspektivy, co je vlastně zde vidět. Provazová prolízačka, nebo prolejzačka, tam je nějaký kamenný hrad, další prolejzačky. No prostě naprosto ideální místo pro rodiny s dětmi. Pro turismus, odpočinek, relax, vstřebávání energie a naprosté vyčištění si hlavy, což je úplně super. Já se tady takhle někudy někam prosmíknu. A zkusím udělat nějaké ještě další záběry vlastně z tohoto areálu, protože tady je k toho k vidění opravdu hodně.
Takže milí bajkojáci, jak můžete vidět, tak tady v tom areálu máte opravdu k vidění spousty zajímavých věcí, kde se mohou vyblbnout jak dospělí, tak i děti, především tedy děti. Ale hlavně tohle místo vám nabídne krásného prostě relaxačního prostoru. Můžete tady prostě svoje děti vypustit, nechat je tady tak třeba běhat, aby si užili své mladistvé volnosti. A poté vlastně po celém dni tak si můžete zastavit na restauraci u Čápada, cenu dobrého k jídlu a k pití. Pokud sem přijedete na kole, tak teda, jak bylo řečeno panem Vlastimilem, tak to úplně nevadí. A tady tou cestou, kterou projedete vlastně celým areálem, tak se můžete vlastně vrátit až sem zpátky a můžete se dostat tady na cyklostezku, která vás opět dostane zpátky do areálu a tak se vlastně bezpečně projedete kolem, takové kolečko si uděláte a je to vlastně naprosto v pořádku. Takže já se s vámi tímto rozloučím, mějte se krásně, zdarec bajkojec, ať se vám daří a budu se těšit zase někdy příště u objevování těch našich zajímavých míst v České republice. Čus!